Strana 42, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Hmm, budeme písemně dělit dvojciferným číslem. Tak, vemu si první dvě cifry. 12 děleno 19, jak to nejde protože 12 je menší. Takže musím dělit 123 děleno 19. Tak nejdříve si zaokrouhlím. 123 zaokrouhlím na 120, děleno 19 zaokrouhlím na 20, odhadnu podíl, 120 děleno 20 je rovná se 6. Budu násobit ze zadu nejdřív jednotky, potom desítky. 6x9 rovná se 54, čtyřku napíšeme, pětku si podržím, přičtuji později. 6x1 rovná se 6 plus těch 5 rovná se 11, zapíši pěkně pod sebe, no a nyní odečtu, abych zjistil zbytek minus, vezmu si pravítko a odčítám. 4 a kolik chybí do 3, nejde do 13, 9, jednu jsem si pučil, jednu vracím, 2 a do 2 chybí 0, nic nepíšu, 2 a do 1 do chybí 0, takže zbytek 9, tak a teďka, abych se přesvědčil, zda jsem počítal dobře, udělám zkoušku správnosti.

a 1. 123, 123, měl bych počítat dobře. Tak, další příklad. Juj, to vypadá náročně, tak se do toho pustíme. 694 děleno 71. Nejdřív se podívám na první dvě cifry. 69 je menší než 71, musím přibrat další. 694 zaokrouhlím na ty desítky. 690 děleno 70. Tak, 69 děleno 7, to by bylo kolikrát? 9 krát 63. Takže 690 děleno 70 bude 9 krát a násobím. 9 krát 1 rovná se 9. 9 krát 7 rovná se 63. Já to napíšu takhle odzadu, abych to měl pěkně ve sloupečcích. Teďka odečtu, abych zjistil zbytek. 9 a kolik chybí do 4 nejde do 14 5. Jednu jsme si počili, vracíme, takže 4 a kolik chybí do 9, 6 a kolik chybí do 6 nic, tady je zbytek velký. Porovnávám 55 musí být menší než 71, a to také je. Takže 55 je zbytek. Dám si to do té své závorky. Druhý způsob, jak zapo zapisovat zbytky. No, a teďka ta zkouška. Tak já ji napíšu tadyhle někde níže, tam mám víc místa. Tak, 71 krát 9. Potrhneme 9, 63, 3, 6. Nezapomenu na co. 639 plus 55, ano, přičí zbytek. Potrhneme. Tak, to máme 14. Přičteme ještě jedničku. 69 6. 694, 694, fajn. Dva příklady společně a další dva příklady. Uh, samostatně přerušte si video, no a aspoň jeden příklad. Takže si přerušte video a za chvíli se sejdeme u řešení. Tak máte? <hým> tak je to na poprvé, tak si ještě to zkusíme společně spočítat. Takže budeme zaokrouhlovat, budeme, jo, 48 nemůžu vydělit, 59 přidal jsem si číslo, takže 490 děleno. 60, 49, to by bylo 77. takže ne, pozor, ne 7, 48 je nejbližší nižší násobek 6. Takže 490 děleno 60 je 8. Uvidíme. 8x9 rovná se 72, dvojku napíšu, sedmičku si, poč... sedmičku si držím. 8x5 rovná se 40, a teď 7 rovná se 47. Tak, a teďka odečtu. Jaký bude zbytek? 5, 1. Zbytek 15, 15. Píši zkoušku. Tak, 59 krát 8. Tak, 8 krát 9, 72. Dvojku napíšu, sedmičku přičtu později. 8 krát 5 rovná se 40, plus 7, 47. Přičtu zbytek, 472. 15 krát, pat, eh, krát přičtu, plus, tak můžu dělat chybu hned, 5 plus 2, 7, 8, 4. Výborně, a jak jste počítali ten poslední příklad, 69 děleno 91 nejde, přidali jste číslo, takže 693 jste zaokrouhlili na 700 děleno 90,

a tady je 0. Takže tohle je zbytek. Dáme do závorky a děláme zkoušku. 91 krát 7. 7, 63. Nezapomenu na zbytek, 637 plus 50. 9, tu zkoušku poctivě počítám, jinak by to nebyla žádná zkouška. Takže to je 16, přičtu 6, 9, 6, 696, 6. Tak tohle by mělo být taky správně pro jistotu. Zkontrolujeme. Dobře, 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 dobře. Bezvadný. Další pří, čtyři příklady jsou vaše. Aspoň jeden Příklad z toho vypočítejte. Přerušte video a za chvíli ukážeme řešení. Tak jdeme na to řešení. 345 děleno 48, 7, zbytek 9, 834 děleno 92, 9. Zbytek 6, 418 děleno 79 rovná se 5, zbytek 23, 235 děleno 68 rovná se 3, zbytek 31. Tak to byly čtyři příklady a pokud se potřebujete ještě zdokonalit, tak jsou zde další čtyři příklady. Zase přerušte video, zase si něco vyberte a za chvíli si ukážeme řešení. A jdeme na to řešení. Tak, který příklad jste si vybrali? Pokud jste si vybrali 693 děleno 81, tak to je 8, zbytek 45. Pokud 499 děleno 59, tak to je 8, zbytek 27. A pokud 506 děleno 69, tak to se rovná 7, zbytek 23. A pokud 421 děleno 48, rovná se 8, zbytek 37. Tohle už jsou náročnější příklady. Tak, prosím, pokud. To ještě nejde, tak se ještě zdokonalujte, protože tohle je něco, co v životě budete potřebovat.